Jestli se zajímu si dít hoci, všichni mě dělat pár jdou sem. Dneska všichni budou celé, že se mění ty se odjeli, tak jdou sem nejdřív. Tady je úzká chodba,
Jutrný výpad. Duch přímo na objekt. Je takový dodělávaný. Jo, tam musí zvíhat si. Tady ta velká asi ne, no. To má akorát... Ježo, co? Jsem se lek. Jo.
ale... Princeza Diana. A to jsme potkali na Korčů tenkrát. A jela proti nám, hele, na Korčů. To je asi rakev, že? Co? To je asi rakev. To bylo. Tady se na sluníčku, ty vole, to bych chci, protože... Jsou varhany. Tam jsou varhany. Thank you.
se mi motá hlava. Parkujeme. Taková je cesta dolů, já se sem zase nevejdu ramenama. Možná se bouchnu do hlavy.
takhle jdeme po schodech nahoru. Proti nám, tak ano, musíme zpátky. Tak musíme spát. Povinno být světlo. No. Semafory. Tak. Tak tam 10krát. Tam zpátky. Tak szybko sa nogi stawiaj, bo na cały schod oddań, żebyś nie poleciało. Koľko visko mám zobrať? Blah.
Přemýšlám, pojdu, bude, dlouho držím. Možná to je o...